Starfield už s námi nějakou dobu je a taky celkem na místě, abych vám řekl, jestli má cenu si hru koupit nebo ne, po případě zahrát, pokud máte Game Pass. A přesně tady na to se podíváme v tomto videu, takže se pohodlně usaďte, zapněte warpový pohon a jdeme na to. Začnu nejdřív tím negativním. Spoustu lidí od hry očekávalo úplně něco jiného, než Starfield ve skutečnosti je. Čekali od toho vesmírné RPGčko se spojením s No Man's Sky, takže hru s několika hodinovým příběhem, s vedlejšími úkoly, vylepšování si vaší postavy, posádky, lodi a tak podobně, a do toho zároveň 1000 planet, na kterou budete moct přiletět bez načítací obrazovky a ještě k tomu lítat v její atmosféře, těžit suroviny, stavět si základnu a mnoho dalšího. Tak přesně tohle Starfield není a výváři ani nikdy neřekli, že tohle Starfield bude. A myslím si, že takové hry se ještě pár let ani nedočkáme. Ačkoliv chápu, že očekávání je celkem na místě, zvlášť když se má jednat o AAA velké RPGčko zasazené do vesmíru, tak chápu, že tohleto lidi napadne. A ono by to bylo upřímně super, protože Star Citizen je v nedohlednu a Starfield byla jediná taková blízká naděje, kde se takové hry můžeme dočkat. Jak už jsem ale říkal, bohužel vývojáři tohoto nikdy neřekli, že hra tohle všechno bude mít. Starfield je prostě a jednoduše vesmírný Skyrim nebo vesmírný Fallout, kde máte taky nějakou určitou plochu, po které se můžete pohybovat, a jakmile vstoupíte do jiné lokace, hodí vám to loading. Takže v první řadě je to RPGčko, a to až do základu hry. Hru je nutno brát jako RPGčko, které se odehrává ve vesmíru. Asi úplně nejlepší přirovnání bude, že Starfield je jako Outer Worlds, akorát to nabízí daleko víc. A jak už jsem zmiňoval, tak loadingy jsou ve Starfieldu opět přítomné, pokaždé když přistáváte na planetu, odlítáte z ní, nebo cestujete do jiné soustavy. Vždycky, a to myslím opravdu vždycky, vás hra hodí do loadingu. A tyhle tři činnosti budete dělat ve hře nejvíce, protože to je jediný způsob přesunu. Další věc, co na Starfieldu není ideální, je 30 FPS na konzolích. Ano, dřív jsme taky hráli takhle každou hru, ale to neznamená, že se k tomu máme vracet, zvlášť když je rok 2023. Je pravda, že Starfield je opravdu obrovská hra, s opravdu hezkou grafikou. Tak je i z části pochopitelný, že hra neběží na 60 FPS. Ale když se budu konkrétně bavit o Xbox Series X, tak na Xboxu by hra klidně v 60 FPS jet mohla. Minimálně podle Digital Foundry, kteří tohle i testovali. A to ani netestovali přímo na Xboxu Series X, ale na základní desce, kde byl procesor totožný s tím, co má Xbox Series X, a grafický čip byl výkonnostně někdy na úrovni PS5, takže takovej hybrid mezi Xbox Series X a PS5. Grafický čip pochopitelně byl slabší, než je aktuálně v Xbox Series X, každopádně ale zjistili, že pokud se sníží rozlišení na nativní 2K nebo 1440p, hra běží ve spoustě případech na 60 FPS. Takže by klidně stačilo přidat dynamické rozlišení, aby se rozlišení pohybovalo okolo Full HD, a přidat upscalování rozlišení, aby hra nevypadala tak mázle. A 60 FPS mod pro Xbox Series X by byl možný. Jasně, nebude vypadat tak hezky, bude ta grafika trošku snížená a maličko někde mázlá, ale ten mod je tam prostě možný. Bohužel nám nezbývá nic jiného, než jen doufat, že se toho časem dočkáme. Čeho se ale vy můžete dočkat, tak je dalšího mýho videa. Takže pokud se vám tohoto video líbí, můžete dát tlačítko odběr a další video vám už neunikne. A to je asi zhruba všechno, co bych hře vytknul. A teď se jdeme vrhnout na to, co je na hře tak super a proč by stálo za to si ji zahrát. Jak už jsem zmiňoval, je to klasické RPGčko od Bethesdy. To znamená, že vy jste hybatelem celého příběhu a nově i vesmíru. Můžete ovlivnit několik životů, příběhů, hra má naprosto super vedlejší mise, které vás podle mě ze začátku hry budou balit více než samotný příběh. A to, jak budete hru hrát, do jaké frakce se přidáte, jestli budete vesmírný pirát, průzkumník nebo mariňák, to všechno je čistě na vás. Ano, hra sice není No Man's Sky, to je ale podle mě dobře, protože Starfield se o to ani nesnaží, jde cestou klasického RPGčka, jako jsme od Bethesdy zvyklí, a přesně to se jí daří na výbornou. Podle mě se jedná o nejlepší RPGčko od Bethesdy, jednak upřímně mám radši sci-fi než fantasy, takže pro mě srovnání se Skyrimem není úplně na místě, a Fallout hry jsou super, jsou naprosto boží, to mě jako neberte špatně, ale Starfield mi prostě přijde o úroveň výš. No a k klasickému RPGčku od Bethesdy také patří i bohatý arzenál.
Hra sice nemá tisíce zbraní, ale za to je strašná spousta možností, jak vaše zbraň se dá vylepšit nebo změnit. Takže například budete mít jednu asaltku, kterou můžete předělat klidně na 5 různých způsobů, přitom každý ten způsob bude působit jako úplně nová zbraň. A to samé platí i pro vaši vesmírnou loď, kterou si můžete všelijak upravovat. Chcete, aby vaše loď vypadala jako Millennium Falcon? Není problém, tady ji máte. Nebo radši chcete X-Wing? I to je pochopitelně možný. Takže jo, svoji loď si můžete upravit takzvaně do nesmyslu, a to platí i pro vaši posádku. Během hry budete mít nespočet možností, jak nabrat lidi jako svoji posádku, kterou pak můžete řadit na nějaké různé pozice. Nebo když vás začnou štvát, můžete i přeřadit na nějaký outpost, na nějakou vzdálenou planetu a tam už se nikdy nemusíte vrátit. I to je možnost. Když se ale vrhneme na samotný souboje, tak jak už jsem zmiňoval, různých variant zbraní nebo samotné zbraně máte ve hře víc než dost. Ale jsou vůbec zábavné je používat? A rovnou vám řeknu, že 100% ano. Ať už se jedná o brokovnici s výbušnýma nábojema nebo obyčejný SMGčko, většina zbraní opravdu něco dělá a díky nim je ten kombat opravdu zábavný. Úplně jsem nehrál variantu, že bych používal jen kontaktní zbraně, protože mi to přišlo jako škoda skill pointů, ale řekl bych, že i ten druh souboje vůbec nebude špatný. Abych to teda nějak zhrnul a zároveň se neopakoval z minulých videích. Starfield nikdy neměl být ultimátní vesmírnou hrou, ačkoliv jsme se to všichni přáli. Je to jen další dobrý RPGčko od Bethesdy. A pokud vás jejich hry bavily, věřím, že bude i Starfield. Ano, Starfield běží na konzolích na 30 fps. Ačkoliv mě to vůbec netěší a taky bych byl radši za 60, není to až tak špatný, jak jsem čekal. Ano, kolikrát se vám stane, že střílíte vedle nebo na člověka nemůžete úplně dobře zamířit, když se hýbe, protože prostě máte o polovinu FPS méně, než na který jste zvyklí. Ale i přesto se hra hraje celkem dobře a Starfield má 100% zajímavý svět, super vedlejší úkoly a i když mě samotný příběh nějak extra nenatchnul, má i svoje světlý chvilky. Ale určitě bych neřekl, že se jedná o nějaký průser. Komu bych teda doporučil si Starfield koupit? 100% lidem, co je baví RPGčka všeho druhu. Tohle bych řekl, že je jedno z nejlepších RPGček, co jsme kdy dostali za poslední roky. A pro lidi, co mají rádi hry od Bethesdy, je tahle hra prostě nutnost. Protože ta hra má všechno, co Bethesda umí dělat sakra dobře. Takže těm lidem 100% doporučuji si hru koupit nebo zahrát z Game Passu. Pokud si chcete hru aspoň jenom vyzkoušet, doporučoval bych hlavně ten Game Pass, pokud furt váháte, tak hlavně ten Game Pass, pak až po případě si hru koupit. Pokud jste od Starfieldu čekali tu ultimátní vesmírnou hru, jak už jsem zmiňoval na začátku, budete zklamaný, protože to prostě Starfield není. Ale i přesto bych vám doporučil si hru aspoň přes ten Game Pass zahrát. Ale jak říkám, nečekejte od toho Star Citizen 2 nebo No Man's Sky 3. Je to fakt čistokrevný RPGčko s prvkama objevování, který se odehrává ve vesmíru. Za mě osobně je Starfield jedna z těch lepších her tohoto roku a 100% bych doporučoval si hru vyzkoušet, aspoň přes ten Game Pass, pokud si ji nechcete teda vyloženě kupovat. A ano, vím, že jsem slovo Game Pass na tom videu zmínil asi 20krát, bohužel nemám od Xboxu sponsoring, ale kdyby náhodou chtěli, tak mi můžete ještě tak napsat. Ale ne, není to sponzorství, jen ten Game Pass je úplně perfektní na to si aspoň ten Starfield vyzkoušet. Každopádně jsme už na závěru samotného videa a mě na závěr nejvíc zajímá, co si o Starfieldu myslíte vy. Čekali jste od Starfield, že to bude ta ultimátní vesmírná hra, anebo jste radši moc velký očekávání neměli a teď vás ta hra baví? Toto všechno bych byl rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuji za sledování, jste naprosto boží, děkuji moc všem za naprosto úžasnou a velkou podporu, kterou mi dáváte. Mějte se krásně, uživěte se zbytek dne a zatím čus.